Ve středu 29. března se žáci postupující ze školních kol recitační soutěže utkali v okrskovém kole, které se konalo v kulturním domě v Kopřivnici. Konkurence byla velká, celkem se zúčastnilo 31 dětí ve 4 kategoriích. Z každé školy se mohly přihlásit 2 děti do jedné kategorie. Letos se zúčastnili základní školy Emila Zátopka, Alšova, Zdíslava, 17. listopadu, Milady Horákové, Rybí, Veřovice a Závišice. Hlavními kritérii hodnocení byla přirozenost dětského projevu, umělecká hodnota textu přiměřená interpretační úrovni dítěte a celková úroveň a kultura projevu. Porotci byli Veronika Pavlíková z Městského informačního centra Kopřivnice, Petra Kellnerová z knihovny Kopřivnice a Pavel Rezner z Domu dětí a mládeže Kopřivnice. Do krajského kola postoupilo 7 nejlepších, na 3. místě jsou náhradníci. Všichni účastníci soutěže obdrželi pamětní list a sladkou odměnu.